Máme zde hry jako je Call of Duty, kde celou hru jde proběhnout za necelých 5 hodin. Pak jsou ale hry jako je Monster Hunter 3 Ultimate, u které pouze začátek trvá celých 8 hodin. Ano, je to tak. Pokud nejste znalí světa Monster Hunter a nevíte, co přesně hledat, tak vás čeká zpočátku dost potíží. Budete pobíhat sem tam a nebudete absolutně vědět, co kde najít, jak něco vykráftit a tak podobně. Jedná se o japonské RPG, které se s vámi vůbec nemazlí, takže na všechny postupy si musíte přijít sami. Naštěstí dnes funguje internet a vše si můžete dohledat. Díky tomu také více sledujete celkovou hru. Postupně navíc zjistíte, že se to hodilo. Po první desítce hodin totiž už víte, kam pro co zaběhnout a co jak zabít. Hratelnost je velice dobrá, bohužel zde pokulhávají naskriptované animace, jsou otravné a mohou být i smrtící. V soubojích často potřebujete uskočit velice těžké ráně, ale vaše postava si nejdřív musí upravit zbraň. Nebo se potřebujete v souboji vyléčit, řítí se na vás nestvůra a vaše postava ještě pózuje. Pak je zde grafická stránka, která trpí asi nejvíce. Tato hra sice není postavená na vizuálních zážitcích, ale detailnější modely, či aspoň textury s vysokým rozlišením, by určitě nebyly na škodu. Pojďme to ale vzít z té lepší stránky. Když překonáte prvních několik hodin utrpení, tak se pak stanete řádným lovcem a jdete chytat opravdu veliké potvory. Na ty potřebujete pořádné vybavení a v tu chvíli vstupuje na scénu kraftění, které je zpracované na výbornou. Vyrábíte si různé lektvary, pasti na zvířata a také zbraně či brnění. Zajímavé však je, že každou zbraň či brnění můžete stále upravovat. Samozřejmě na všechno musíte mít suroviny, které jsou rozseté po celém světě. A k jejich nalezení budete potřebovat dalších pár hodin. Odměna je pak ale vysoká, jelikož jsou potom zbraně opravdu smrtící. Boji s velikými nestvůry nemůžu upřít jedno, je to obrovský nářez. Na každého bosse máte vždy jiné strategie, které můžete zjistit na internetu anebo starou klasikou umírat, dokud nezjistím správný postup zabití. Hry jako jsou Monster Hunter 3 Ultimate rozhodně nejsou pro každého, jelikož nezaujme grafickým zpracováním a na soubojový systém se těžko zvyká. Když ale toto pomineme, tak se nám dostává opravdu skvělé hry s úžasným systémem vylepšování zbraní, zbroje a samozřejmě velice propracovanými souboji s bossy. Monster Hunter 3 Ultimate si tedy od nás odnáší celých 77%.